pojď sem ke mně. Jirko, no tak pojď sem. Nemůžeš být pod tím zvonem. Slyšíš mě? Pojď sem ke mně. No tak, fofre. Jirko, no. Slyšel jsi? Pojď sem ty, kluku. Užívejte si své drobné starosti. Na ty velké je tu naše životní pojištění. Kooperativa. Pojišťovna pro život, jaký je.